Ahoj, jsem Martin a tohle jsou debilní věci za volantem. Ne, nepustíš mě, že jo? Oh můj bože. Čekej, mám přednost, kámo. Oh shit. To je někde trošku poznačený? Ne, nic prostě, že jo. Co díry, ty vole, v Rusku. Ty vole, táčku. Zákaz obecní doprava, výborně. Teď jsem ještě do zelený. A jdem. No, už se s námi blbě. Nevadí. A ty jako obědu, ať se nezdržej. Hej, čmudlo. Tyhle přechody mě jednou zabijou. O můj bože, další přechod. Teď úplně hovno vidím. No, jo, hlavně nepostříšel. Je přechod tam i tam, tyva. Tady na 10 metrech musel zastavit 6krát, tyva. Levé tržní. No, já vím, že jaká levé tržní. Pane bože, kde to jsme? Ty vole, po. Žluté tady jo. Oj, křižovatka jak kráva, ty vole, jak kráva. No, přátelé, teď jsem úplně zaboudil. Není to krásný, jestli po dálnici a není dálniční známku? Je to krásný. Tak teda, ale kudy máme jet, chlapci, ty vole, jak to je takhle zapeklitý? To je meeting, ne, ty vole, 3 policajti, 4. Go, já potřebuji ale sem. A proč se připoješ k Wi-Fi, ty debile? Takže jsme právě kolem Mekáče, jo. Ale tak, ty vole, červená. To je úplně celý zasekaný, ale tady ta moje trasa, kterou jsem jel, taky úplně volná. Na Facebooku. Potřebuji tady tyhle 500 metrů a je to dobrý. Och můj bože. Sport, co? No ty jsi tam nějak rozjel. Go! Jeď! Dopravo teď! Ty! Tunel! Tak jeď. Ale dělej! No to jsi rozmyslel brzo, jak jsi doleva, tyjo. Nemáš červenou, kam spěcháš, vole. Už to skáče. Tyjo, kaviárový tousty. Tyjo, ježišmajra. Tady začal děl. Zavedu a jsme v tunelu. Ale hráno. Ten tam. Zelená tam. Jsi? Jsi v tunelu? Tyjo, to bych chtěl vyfotit, jo. Budíš světlo. No, tak jedem, pane boží, to zelená, tam je 20 let. Zelená, stále zelená. A bre, umbyli milost. A jeď! No jeď! No hurá! Ach můj bože, oni než tyhle se rozjedou. Já je vždycky úplně mrtvej z toho. No. Ty vole, zelená, pojď, ty vole. A ještě tam jedu. Doleva. Ty vole, jedle a go, ne, ty vole, čuji na ten semafor, ne, a když tam je zelená, když mě rozjedem. Ne, musíme počkat, až si to zabliká v všech barvách a potom, možná bych to mohl jet. A to tam má všechno za přístavky. Tam máš také nějaký další panel. A u spolujezdce tam má ten blok s tou přístavkou. Pane bože. Jeď ty vole. A doleva. A jdi ty pospíchal. Tady ti to je hovno platný. Doprava. No. A jsme doma, přátelé. No. Este kousek. Yes. Můžeme projet. Má přídavný zrcátko na mrtvý úhel.
a my jedeme revně. Boží tu nahoru. A na zadní skle, to jsem milion přícelek, pane bože. Trošku prasárnička, ale hodí. A jo, tady to je jedna básnička, tady to je taková básnička, teda až jsem tady s červenou. A čekám. Já stále čekám. Zelená, go! Dobře, čekáme. No, tak jich parkoval třeba těch kolejí, to je dobré, jo, pojď. Červená, ještě. Ne, to je ta špatná, až ty čuráku. Tak, žádná mašina, ani zprava, ani zleva. Doleva a krásně jsme to omrdali, táhle taková chlada, ty vole, a já tady pěkně si jedu úplně pohádkově. Brzda. Já bych chtěl zelenou. Pojď, že mi policajti vypářil. To jako netrefili, nebo co? Jo, tady na té pomoci to nechápu, jo. Tady jsou semafory, já neslyším. Tady už jestli to má jako něco červená. A policajti jeli na červenou, já je viděl. Tam kam připrtit. No krásně nám to padá, krásně. Všechny vás předjedu. Tady strašný světla, že stražáci neměli parkovat. Jo. Zelená, hezké. Nevíš, že se blížíme domů. Tak to spojovací, budeš volná, či nebudeš volná? Zelená. A zelená, ale tady ty idioti, nech se rozjedou. Tak tam máme červenou. Tak jeď! Och můj bože! No, pojď. Tak,